Nemít vize je stejné, jako vlastnit luxusní loď a nevědět, kam plout. Bez vize nemáš totiž ani důvod vyjet z přístavu a luxusní loď ti je tak k ničemu. Bez vizí nemáš právo na úspěch ani štěstí, podobně jako manželé v následujícím příběhu. Od mikrofonu je kouč, tě zdraví Robert Koppel a mám pro tebe velmi důležitý článek s názvem Proč a jak si sestavit své vize. Manželský pár nemohl mít děti. Během 10 let vyzkoušeli snad všechno, co se dalo, včetně umělého oplodnění, ale bez výsledku. Pak si ze zoufalství udělali nástěnku vize s obrázkem miminka, na kterou se při sexu oba dívali i v momentě vyvrcholení. To zní trochu divně, viď? Ale víš, co se stalo? Maminka do 2 týdnů otěhotněla. Lékaři tomu nemohli uvěřit. Bylo to jako kouzlo. Pomohla jim až zmíněná vizualizace, tedy nástěnka vizí. Kdo nemá vize, je jako bezmocná hadrová panenka, která čeká, do jakého kouta ji život pohodí. Kanadský kouč Dan Miller za 30 let své kariéry zjistil, že když si sepsané vize, cíle nebo úkoly neustále opakuješ, otevíráš se silnému působení, kterou psychologie nazývá idée fixe. To znamená, že energie velmi silně míří tam, kam směřuje tvá myšlenka. Díky tomuto pravidlu se celý vesmír, lidé i příroda spojí dohromady, aby ti pomohli. Nástroj vize používají i buddhisté. Kdo vize zcela jistě nepoužívá, jsou neúspěšní a nemocní lidé. Jak to celé vlastně funguje? Co se při procesu vizualizace děje? Co se děje, když si uděláš nástěnku vizí, nasázíš tam fotky a denně si je prohlížíš? Toto jednokolejové myšlení umožňuje soustředit se velmi silně na vize, cíle, zdraví i štěstí. Vše, co tě může přiblížit k vizi, získává neomezenou podporu. A naopak, vše, co ti stojí v cestě, je nekompromisně zavrženo. To je způsobeno tvým podvědomím, které čerpá z tvých vizí. Díky tomu si jako ledoborec, který nejde zastavit. Například, pokud dostaneš fantastickou nabídku na práci, která tě ale neposouvá k tvým vizím, podvědomí to jakýmkoliv způsobem překazí, protože tím chrání tvé vize. Skutečné vize jsou vlastně přáním 5letého dítěte uvnitř tebe. Dejme tomu, že jsi žena a máš v sobě duši 5leté holčičky, která nestárne. Znáš jí. Podívej se na vlastní fotky, kde ti bylo 5 let. Hlas této holčičky bohužel už dávno neposloucháš. Překryla ho průmyslová reklama, starosti, složenky, biznis, politika, média, logika a nevhodní přátelé. Jenže ta malá holčička uvnitř tebe je jediná na světě, kdo ví, co skutečně chceš. A ty jsi zase jediná na světě, kdo to může udělat. Nesmíš jí zradit, jinak je konec. Začni znovu poslouchat a zapiš její skutečná přání do nástěnky vizí. Bude to stát za to. Pamatuj, že ona jediná ví, co je pro tebe nejlepší a má vždycky pravdu. Často tě potkávají příležitosti, které sice neprovázejí honosné fanfáry, ale paradoxně tyto nenápadné příležitosti nastartují tvé životní štěstí. Pořídit si nástěnku vizí je jedna z nejlepších, nejsilnějších, nejlevnějších a nejsmysluplnějších akcí, které můžeš pro své štěstí učinit. Nyní jsme na rozcestí a nabízejí se 2 možnosti. Za prvé, buď zakutáš hluboko do sebe, proplazíš se bahnem, přelezeš hory, přejdeš poušť, přeplaveš moře a utkáš se s pomyslnými draky skrz své vize, nebo za druhé, pohodlně neuděláš vůbec nic a vydáš se cestou neúspěchu
a utrpení. Pohodlnost z tebe časem udělá dokonalého otroka pro ty, kteří své vize znají. Pokud však volíš první možnost, tak ti gratuluji. Vítám tě mezi probuzenými, mezi šťastnými a mezi silnými, kteří přesně znají své vize a naslouchají svému nitru. To má pro společnost totiž velký význam. No a jak začít? Začni názvem nástěnky. Pak přicházejí fotky, upravuj text, přidávej text, buduj, zdokonaluj a ber to jako koníček. Pokud je to možné, nástěnky si denně prohlížej. Časem se ti uloží do podvědomí a pak už tě nic nezastaví. Dovol mi tě inspirovat mými nástěnkami. Já mám nástěnku vzorů. Jde o fotografie osobností, které uznávám a od kterých přebírám myšlení. Jsou to mý učitelé, rodiče nebo světové osobnosti, jak chceš, kteří mě právě inspirují. Postupně přidávám další a další osobnosti. Ale začal jsem samozřejmě prvním krokem. První osobností. Pak mám další nástěnku, už druhou. Duševní nástěnka. Toto je nejdůležitější nástěnka ze všech. Nechci nikdy zapomenout, co je v životě skutečně důležité. Mám tam fotografie podporující můj vnitřní klid. Například srdce, slunce, strom, štěstí, laskavost, pomoc, soucit, porozumění, symbol síly, zdraví, oblíbené zvíře nebo herci. Pak mám ještě třetí nástěnku. Nástěnka prožitků. Sem si dávám obrázky destinací a zážitků, které chci prožít. Věřím, že vydělaným penězům dám hodnotu, když je proměním v něco hodnotného, to znamená v nějaký prožitek nebo zážitek. A čtvrtá nástěnka, kterou mám, je pracovní nástěnka. Vize mých pracovních úspěchů jsou úzce spojeny s mou celkovou prosperitou. Pracovní nástěnka mi ukazuje, čeho chci pracovně dlouhodobě dosáhnout a neomylně mě k těmto výsledkům vede. Ale pozor, musí jít o práci snů. No a poslední nástěnka, kterou tě mohu inspirovat, je materiální nástěnka. Materiální věci mě sice neudělají šťastným člověkem, ale potvrzují, že jdu správným směrem. Auto, kolo, dům, kytara, zlato, motorka, hodinky a další věci k životu prostě patří. Najdi fotky toho, co chceš a šup tam s tím. Neboj se toho. Pokud je to možné, denně si své vize opakuj. Zabere to jen několik sekund v rámci celého osobního J-Coach kompasu, což se ti vrátí zpět tisíckrát. Opakováním vrýváš hluboko do podvědomí důležité informace, podle kterých tvé podvědomí v 80% času koná, reaguje a rozhoduje za tebe. Pokud provozuješ kompas a máš ho stále sebou, tak už nepotřebuješ diplomy, tituly, semináře, videa ani knihy. Kompas a vize sám o sobě stačí. Vize z tebe dělají věčného vítěze. Vize čerpají z toho, kdo jsi a řídí se životními hodnotami. No a nyní vzkaz nevědomým rodičům. Jak chceš, aby se tvé milované dítě úspěšně vyhnulo životním pastím, když ani neví, kudy jít? Jak to, že ani ty sám nemáš nástěnku vizí? Od koho to má jako umět? Kvůli tomu, že nemá vize, ho život rozcupuje na kousky. Udělej si nástěnku vizí a pak to nauč své dítě, protože se tím zařadíš mezi nejlepší rodiče světa. No a nyní vzkaz nevědomým učitelům. Jak chceš, aby tvůj žák prospíval, když mu ani nepomůžeš najít směr? Než ho naučíš cokoliv jiného, nauč ho tvořit si nástěnku vizí. Ptej se ho, kam míří, zajímej se o něj, poznej jeho nitro a on tě za to bude milovat. I kdybys ho už ničemu jinému nenaučil, zařadíš se mezi nejlepší učitele světa. No a pokud se mi podařilo tě přesvědčit, aby jsi udělal nástěnku vizí, gratuluji. Na světě bude další silný člověk, který bude mít zajímavý a úspěšný život, plný dobrodružství, bohatství a zdraví.
No a nyní mě nezbývá nic jiného, než poděkovat a rozloučit se slovy, že společně jsme navždy silnější. Ahoj.